Staré sledi, já vás vítám u prvního dílu ze Sirius MR 2. Tu trojku jsme dohráli a tam jsem se ptal, jestli chcete dvojku. Pár komentářů tam bylo, takže já ji natočím. A jdeme na to rovnou. Tak a dáme si to na... Ne. Taky ne, dáme to nenormální. Ať nechytáme raply jako u trojky. Ne, to existuje čeština, tak jsem ji tam nahrál. Was it also written that he will wear red sneakers? What do you have against sneakers? You used to wear pink tights with yellow... Yes, and you with your ridiculous outfit. Guys, stop! Let's not forget why we are here. We must contact him now. Concentrate, boys. You have exactly 5 seconds to explain what I'm doing here, and 2 seconds have just passed. Please, Mr. Stone, calm down. We can help you in your quest. My name is Rolanda, and these are my brothers, Jebediah and Rajiv. I'm Sam. Sirius Sam. We are the Sirian Great Council, and we are here to show you the way how to stop Mental. Look! Stop Mental, tak to teda ne. The only thing that can make Mental weak and vulnerable. It was forged by a blind blacksmith gremlin, and we, the wizards, chose spirit, following the instructions in our holy manual. It was split into 5 pieces, and those pieces were given to 5 different races. Sivas from planet Medigba, Chiche from planet Shifang, Sixis from planet Magnor, Clears from planet Clear, Sylvians from planet Elenia. But that simply wasn't enough. Pretty soon, Mental had all the parts in its possession. Thankfully, those pieces are indestructible, so Mental can only guard them. When all 5 pieces become joined again, Medallion will activate, releasing its power and making Mental vulnerable. Your task is to go to planet Medigma and retrieve the first part of the Medallion. And if you bring this piece back, it could really mean you're the one. The one? The one? The one our holy manual, Revision 2, keeps talking about. Oh, crap. Who will save the universe. Yeah, right. Well, you should go now. We'll get in touch with you when you finish. If you finish your mission. No one's gonna believe this. Oh, well. A jdeme na to. Oproti trojce to je trošku změna, je to prostě taková pohádková grafika. A myslím, že tady je víc srandy, než v té trojce. Měl by to mít lepší hlášky, se mi zdá. Tak jo. Tak kvalita té animace za tu nemůžu, ta taková prostě je. Lepší bejt nemůže. Crap. Tak pohněte kostrou, jdeme na to. No, don't look around. It's me, Nettie. Nettie? Natrixa. But Nettie to my friends. Natrixa! Nettie! You can talk! Yes, it's a bit complicated. Let's just say that it has something to do with having a bigger game budget. What game budget? Just kidding. Anyway, I'm here to help you as much as I can. Find a few more of those blue guys and make them talk. Maybe I'll be able to translate what they're saying. Donuť je mluvit. Tak jo. Tohle číst nebudu, to je zbytečný. Simba! Simba má být lépný. Tak jo, jdeme na to. Já se jenom přepnu do full screenu. Já jsem to měl nepřeplý kvůli kameře.
snad to nespadne. Dělej. Trošku se těká zvuk. Jsem to měl přepnout asi dřív do toho fullscreenu. A byl by klid. Ještě kousíček za tohleto, pardon. Nevím, jestli vidíte tu samou obrazovku, co já, pravděpodobně jo. Tak a jedeme na to. Fullscreen a jedem. Donuťte mluvit ty. Označování indikátor než umzou je úplně stejný. Jdeme hrát basket. Hopla. Jo, nevím, jestli jsem ho dal, to je jedno. Čau, budeš mluvit? Nebudeš. Nazdar, chci mluvit. A kašlem na tebe. Jdeme střílet někoho. Jo, bouchačky máme. Pílu máme. To nedá rozbít, no musí to rozbít. Jo, máme armor. To se hodí. Doufám, že ty zvuky moc neřvou, já si je po případě stiším. Kurně, já teď nemůžu jít. Tak, není nic, není? Není. Dobrý, jde se dál. Moment. Nastavení profilu, ovládání, já potřebuji tady blbě je to zbraně. Použít další a předchozí, kde to je? Další zbraň. Je to je dolů? Tak to musíme udělat obráceně, o to je tady. Tak. Jo, to vyhovuje, nevím proč to tam je psaný takhle, přitom to je obráceně. Utíkaj! Tak pojďte. Tohle jsou... Jo, tady jsou hezčí zbraně než ve trojce. Ve trojce byly takový až moc reální, tohle to je prostě takový... dobrý. Prostě malovaná grafika, co se mi líbí na té dvojce. Ta trojka nebyla špatná, jen to je prostě jiná hra už, jakoby. Počkej, co když tam byla cihly a tady to rozmátil. Já chci z těch beden věci. Je to takový víc interaktivní než ta troja. Když to budeme brát jako jinou hru a nebudeme to srovnávat, tak to bude dobrý. Dobrý. Tenhle je poslední. Můžeme to vzít? Můžeme to vzít. Bez vám máme náboje. Tadle se nenabíjí, to je dobrý, počkej. Jo, tady se nabíjí. Pojedem se projet na těm, na dínu se urují. Šlepiči, nechám tě být. Jsou tady. Tamhle loď, vidíte? Pojď sem. Okay. Jopi! On střílí, je to jako nějaký drak, tyjo. Jdeme na to, Sirius se musí být tvrdý a musí... Tenhle ten je teda srandovní, ale musí být prostě tvrdý a vážnej. Tamhle by měl být secret někde vzadu. Tyhle koule jsou hrozný. Já co si pamatuju, co jsem dvojku hrál, tak vím, že jsem ji nedohrál, takže ji dohrajeme. Nechte mi mýho dinosaura. Dostanu vás. A mám plný asi. Brokovnicí. Jo, on je skrčený taky, umí bej dobrý. Taky, no. Sam, go reach that monkey head and jump into its mouth. I was afraid you were gonna say that. Tady bude boss. A to jsem asi neměl říkat. To nevadí, už to víte. Já je rozbít to. To taky by mělo jít rozbít. Ale já to nemám dostanou tečnou palebnou sílu. Tady oproti trojce jsou i vozidla, což se teda ušimli, ale prostě mě se zdá ta dvojka, že je taková víc interaktivnější než ta trojka.
a dinosaur už tam skapal. I know. A už je to tady, hm? No to zase takový boss není, ono potom ho budeme potkávat normálně. A něco takové, to jice. Zmetku, zmetku a další zmetku. Tak jo. Ještě to tady prošmejdíme, protože tamhle vím, že něco by mělo být. Dáme nahoře. Počkat. Aha, tak ono to bylo. Haha. Máme raketomet. Aha, tak to ovládání bylo nastavené dobře, počkat, moment. Dobře, tak tady pardon, já si to přenastavím znova. Jo, už to je, jak jsem to chtěl. Ve vodě jsou životy. Tak jo, jde si dál, ale musím vylíst. A chci vylíst, pustá mě ven. Tak, zatím máme 11 minut, je to dobře. Tady ty videa nebudu nějak protahovat zatím. První díl bych chtěl aspoň, aby měl jenom půl hoďky, jo. Nemusím mít zase hodinu, jako každý si díl sem, ono to bude až později zase. Hm? Začátek může být klidnější, co? Kortu Siriusema. Co je, vamos? Vamonos! Tíka! Trhnul. Půjdem za ním. Nějaký jako sumo UFO nebo toto, to ne. Ale secret jsme našli jenom jeden. Kolik toho máme? Máme toho hodně. S touhle obrazovskou se budeme potom loučit, ale ještě teď ne, protože teď jsme na začátku ještě. Ještě dáme další. Takový součet jako bylo ve trojce. No. To je dobrý, já mluvím o trojce, jako by to bylo... Jakoby tady ta dvojka byla starší. Teda starší, mladší. Starší totiž je, že jo. Ale myslím, že jako, když srovnám dvojku a trojku, tak ta dvojka byla víc, když jsem jí hrál dřív. A trojku jsem zase natočil, to je taky plus. Dobrá basa. Jo, štítaři, jdeme na ně. A jsou jiný monstra zase, no. Pojďte. Zabiju to. Sežeru to. Daddy? Do something? I can't understand a bloody word they're saying. To nevadí. Onan! Knihovník. Onan knihovník? To je dost blbá. Stíhačka, super stíhačka tady mezi těma neandertálcema. Hoď mi něco, chci něco, hoď mi něco. Díky. Klaun, to je žába, on kvaká, je to cvok, je to blázen, ještě k tomu je modrej. Jasný. Plavat nemá ani cenu, protože by nás strhnul proud a to my nechceme. Protože tam je podobat a tam bychom umřeli. Dynamite, TNT! It's a TNT! Dynamite! A crce, počkat, tady byl někde... Jo, to vám potom něco ukážu. Já se k tomu dostanem. Hej, začátek je pohodovej.
No, později to vypukne, v té Číně to bude pak hustý. Je, ty ses netrefil, viď. Má předkus docela pašák. Co? A ten tátník, nebo co to mělo být? Prý kamikaze nějak mu nevyšlo. Co máme pod pokličkou? Nic, tak to asi zaklapnem. Polívka. Co to? Prdící tajemství, to byly fazole. Brnko, super. Tohle taky super. Hele, koule, ale to nejsou ty, co jsou byly ve trojce. Tohle je něco podobného na způsob chopperů. Akorát nemají ani oči. No, něco mi říká, že si stáhnu soundtrack tady k tomu taky. Na trojku jsem si ho stáhnul. Tenhle ten je takovej veselější, ale se mi zdá. No, tak podle grafiky by se mohl usoudit, že je veselější celkově ta hra. Ta trojka si hraje moc nereálnou už. I když jsem zvědavý na čtyřku, už je ohlášená, že ji dělaj. A každopádně, až vyjde, tak ji taky natočím. Teďka, chci najít nějaký křoví. Jestli... A? To bylo tamhle někde vzadu, určitě. No, možná jsme si to mohli dát na těžku, ale to bychom se potom zbláznili ke konci. Jo, tamhle. Vidíte to? To je secret. Tajný sexy. Co jste tam dělali? Já to viděl. Jak říkám, doufám, že to moc neřve. Já to možná trošku stáhnu ještě. Nastavení... Počkej. Tady. Zvuku. A ještě to trošku stáhnem. Doufám, že to moc neřvalo předtím, jo. Nebo i teď, ale... Já jsem to neskoušel si jako testnout. Táhme tu bombu chcí. Jú, dej mi tuto brokádu. Zmetkové to zničili. Tady ta brokáda je obdoba tý, co jsem používal hodně ve trojici. Akorát támhle to... Aha. Teď mi to nepřiveze, Co je? Ježiši. Teď se o to nemůžu zajímat. Já to chci tu kouli každopádně, to je bomba. A tahle je silnější. No, každopádně tam ta brokovnice, co byla ve trojice, tak byla, taky byla silnější, ta dvouhlavňovka. Au. Jo, tady zase ale nemůžu používat útoky na blízko, pokud vím. Každá hra má něco pro a něco proti. A já mám proti ním... náboje a municí a střílím to po nich, takže oni proti mě už nic mít nemůžou. Tady skáčeš, hop. Ty seš tady bugnu, to je škoda, tebe zastřelíme, to není škoda. Davaj, to se hodí, to se moc hodí. Taky něco davaj. Munice taky se hodí. Dáme to ale chcí? To je nějaká chyba, ono to mělo pustit a mělo to připlout ke mně. A to se nestalo. Tady něco bylo, pokud vím. Jo. Tajný přepínač. Tam se podíváme zpátky, protože tam něco je a já si to jdu sebrat. Jinak, kdybyste si divili, že mám na ksichtě takový divný světlo. Je to tím, že natáčím, kolik je? 9 hodin už je. I tento díl uvidíte, nebo už se na ně koukáte, v pondělí.
což je... No, to bych musel vědět, kolikátýho je dneska. Dneska je 5. Zítra je pátek 6. 7-8, tak to uvidíte 9. Vy jste na to koukáte 9. a já touhle dobou už se flákám u moře. Zjistil jsem totiž, jak to nastavit videa, aby si zveřejnili až kdy chci já. To jsem předtím nedělal a teď už to vím, jak udělat. A tady se něco odbouchlo a já nevím co. No, tady to je nemůžu, každopádně. Možná jsem sem šel úplně zbytečně. Něco tady muselo spadnout, vypadnout, ne. No tak asi jsem sem šel zbytečně. No nic, jdeme zpátky, kdyby mohl běhat aspoň. A to on nemůže, on takhle běží i na nejvejš. Ani neumí, jo počkej, my máme vlastně toto. Je, granát, jo, ty granáty zase nebyly v tom, ve trojice. A ten se hází pravým tlačítkem a tady se zase nezaměřuje, takže... Jak jsem říkal, každá hra má něco pro, něco proti. Ať už to jsou díly jedné série. Nebo ne. Takže pokračujeme dále, tady se s tím nebudeme štvát. Ale chci aspoň tamhle tu bombu získat. Serious bomb! A... To by šlo nejlíp udělat asi tak, že bych tam zkusil doplavat. Jenže tam mě to nepustí, že jo? Mě to nepustí do vody vůbec, ale to je trošku blbý. To je blbý, ale... Já jsem možná měl nechat toho modráka, ať tam proto dojde, a pak jsem to měl odstřelit. No, uvidíme, třeba zkusím to ještě obejít tady z té strany a něco s tím udělat. To je tady. Nic. Modrá kytka, nic. Počkej, já si počím tu loď a doplavu tam, co? Jo, ona mě to do té vody nepustí. Jo, dobrý, hele, tak jsem to musel ještě odpojit zezadu, dobrý. Takže ji přece jenom dostanu. No, trošku tady zdržu, já vím, no, ale... Když něco chcete... Tak se to musí vyzkoušet úplně všechno. Serious bomb! Tato bomba je docela užitečná, když už nevíte kudy kam, s čím a jak proč. Protože to odpálí všechny, který máte na dohled. A co máme 3 životy nahoře. Tak, jdeme zachránit vesnici. Pojďte, zmetkové. Don't worry. I sent him one rocket. And two rocket? No. Pošleme jim víc raket. Tobě už raketu nedám, ty už si ji nezasloužíš, protože máš velký předkus. Ano, ty máš celkově ty zuby hrozný. Co to? Hele, sopka. Čau kucí, puste mě, jdu vám pomoct. Pardon, ještě jsem pořád nachřípaný. Hey, motherfucker, I have hodiny na tom. Na hrudníku. To ty nemáš, co? Hej? A já jsem modrý, hej? A ty ne? India s budíkem. Tak. Dáme ještě jedno. Máme času ještě dost, takže dáme ještě jedno. Když už jsme měli Bioshock hodinovej, tak... Siriusem a dáme aspoň 3/4 hodiny na ten první díl. Shaman prisoner. You rescue Shaman
and shaman help you. Tomorrow I take you. Žádný zítra. Ještě dneska budeme bojovat. Primitive. Save the baby. Jo, to si musím definitivně stáhnout soundtrack na dvojku. Protože trojka má taky dobrý, tak dvojka má taky. Pojďte na to! Sam, you must defend the village and the chief. Only he knows where we can get the medallion. Jasný. Tady si to uložíme prvně. Tak jo. Jdeme na ně. První vlna by měla být jednoduchá. Pojďte kucí. Ukaž se, odkryj se. Bacha, nějaký zelený potvorák. Je dobrý, že oni taky střílejí, že pomáhají, ale tyhle ty papoušci jsou taky dobrý, takový bomby. A víš, že to bolí? A víš, že ti to zastřelím? A že tě to bude bolet taky? Já ti ukážu jak. Bacha, za tebou! Tamhle taky. Mrtvý, mrtvý potvory. Zdraví, jdu si pro zdraví. Ani jdou rozbít bránu, to není dobrý. Kde je ta brána vůbec? He, tamhle. Utíkejte! Tuhle mám taky, vidíš to? Oni přelejzají plot? Vy jste takový... Zmetkové, jantaří. Jo, a oni tu bránu ale rozbijou. Zmetkové. Jseš hnusnej a ještě k tomu tupej. A za chvilku i mrtvej. Počkej, ty ho nezabiješ jednou ranou, jo, jak to? Ty jsou blázni, oni sničej vlastní baráky, já to, co? Tak jo, dejte mi život. A já jim ho vezmu zase. Počkej, já jsem si nevzal. Utečte! Pojď tě, zmetku. To mám tě. Teď ta vesnice je trošku... to odsouzená k zániku. Jak si tady nezůstane skoro ani jeden barák. Ne, ty tady baseball hrát nebudeš, jasný. Další, hele, počkej moment, teď. Jo. Ta brána už musí padnout. Není tu něco? Nic tu není pro mě. Počkej, tady v nějakém baráčku, tamhle v baráčku jsou životy pro mě. Ne, já jsem si nestačil vzít. Jasný, bílej troll nějaký. Ještě kyklop. A mám rakety, to je dobrý. To použijeme. Jo, on není sám, tak ještě k tomu. A vůbec to na ně nezabíjá. Už. Ať ti zmetku. Tato brokáda taky není špatná. Ale tato je silnější. Teď se to se... Tak doufám, že to nepadne. Dobrý. Japato se to seklo. Já si to uložím, kdyby to náhodou spadlo, což nechci. Ale stát se to může. Když nevím, proč se to těklo. Co tady skáčeš na baráky? To si děláš srandu, ne? Pojď sem. Vy se postavíte o tamtoho, já se postarám o tohodle. Tak, oni jsem se postaral, kde máte tamtoho.
Vy jste se o ně nepostarali, tak já se o ně postarám, jasný? A o tebe taky. Aby... Jo, o tebe taky, neboj. Postarám se o všechny. Jsme je porazili. No to byl teda urputnej boj. Jasný. Jsem chlastá jak duha. Skáče přes oheň, bohybá se pod klackem, no jo. A končí ve svých vlastních. Tak to bývá. O, je ráno, pěkně jsme si zakalili, ale já už musím jít. Tak ty dál. Papoucha, že jo? No, tak tu 3/4 hoďku asi nedáme, ale já si myslím, že na první díl tahle půl hoďka bude bohatě stačit. Takže jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A to je pro dnešek všechno, díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo příští videí.